Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. To skutečně vypadá, že ty síly, které byly na tom původním území, stejně jak jste říkali v komentářích, tak tam vlastně nejsou, protože tohle to jsou takový stíny toho, co jsme zachytili na senzorech, když jsme tam měli senzory. Ale teď je tam nemáme a teďka získáváme nové informace, takže tady zmizela ta flotila, že jo? Tady má jenom 564 a ty 3000 stanice, které měly v každé soustavě, už nejsou. Takže to vypadá, že to bude docela easy peasy. Tady mají teda jednu 16000 flotilu, tak s tou si asi poradíme, ale jinak to bude celkem v pohodě. Tady máme vás, vy jste tady, ty děláš něco, builduji. Kamaráde, builduj. My si budeme muset brzo nechat poslat nějaké ty surovinky, protože nemáme, to je špatné. Tak, tady se nám flotila dostává na Amastes, to bude poslední soustava tady v tomhle tom. Poslední systém tady v té soustavě systémů, tak. A vítězství proti Sildaenské hordě. Uzdáváme porážku, ale nemyslí si o nás, nemyslí si, že to je něco víc než jen pouhé oddálení pro tu pravou Sildaenskou hordu. Prostě, že jsme jenom zbrzdili. Takže jo, výborně. Ale my jsme teda získali bohužel jenom to, co jsme si claimovali, což je blbé. Což je blbé, no. Asteroid. Oh, shite. Kde to je? Nešmet. Až tady, jo. Ha! No dobrá. Počkej, on tam spadl nebo bude padat? Has been rather fortunate, no harm has befallen the colony, ok. Recent impact modifier adds minus 5 happiness. Luckily the asteroid did not do... Nepoškodil nic. Ok. V pořádku. Tak, dobrá. Tak no, to jsem zvědavý teda, jak budeme válčit, protože my budeme potřebovat jako ke všemu influence. A máme příliš mnoho kolonizovaných systémů. Ano, víme. Ale... Já na to nemám energy kredity. Nevadí. A jsou Sildaeani. Sakryš. A víte, co my to uděláme? My to přidáme do sektoru. Welcome. Manage. Tak. Dostaneš tenhle sektor a dostaneš Talandru. Tak, dobrá. To ti bude stačit. Tak, na Talandru jeďte. Všichni na Talandru jeďte. A on to upgradeněte. Tak. Ty to stavíš. Dobrá. No, jak teda budeme jako válčit v tom případě? To je docela pitomé ovšem. Že jo, protože my nemůžeme... My nemůžeme zvítězit vlastně, nebo... Abychom něco zabrali, tak musíme
musíme to claimovat. A když to a na claimování potřebujeme influence a to nemáme. To je takové... Můžeme, my nemůžeme ani to. Ani jim dát rivalry, protože jsou tak zaostalí. Mě jen zajímalo, jestli z hlediska budoucích nějakých jako mechanik nebo něčeho. Tyhle pozůstatky Sildajanů jsou nějak jako nějakou hrozbou, jestli se z toho může ještě něco, jo, jestli nám může ještě něco hrozit, anebo jestli je to v pohodě. No, co je určitě ne v pohodě, je tohlensto, protože tady z těch vznikne další, to bude to samý, že jo? To bude to samý a bude to sranda. Tohlensto zatím ne to, protože na to potřebujeme 40 000 mimochodem, co jsem tak zkoumal, takže to je ještě v nedohlednu. No a navíc s tím claimováním já potřebuju influence na převedení surovin do našich systémů, že jo, takže no, do naší sítě, takže ze sektoru jako úplně kompakt na Etor, OK. Víte, na co bychom se mohli ještě zaměřit? Na Isravanar. Teoreticky na tuhle tu část bychom se mohli zaměřit. Protože tady je dost ještě neobjeveného. To bychom mohli. Construction project concluded. Dobrá. Jo, ty jsi to postavil, ty jsi šikovnej, tak bych stavět tady. Tady jsi všechno postavený, z těch nových sektorů. Ale, Defensive Pact. Free as well, we would not want traction to go through, but it's clear that we... OK. Cool. Hele, tak uděláme něco, co jsme ještě neudělali. Ono to třeba nějak rozhejbe vody. Počkej, podíváme se prvé, jestli nemůžeme s někým jiným ještě. S tím ne, to není ono. To taky není ono, Nadfankan. Třeba Nadfankan. Nechtěj. A Hikvireli... Ty byly taky naklonění, ale mám takový pocit, že to naklonění skončilo. Že se odklonili zase. Kde jsou? Ne, jak se jmenovali? Existují vůbec ještě? No tady jsou, OK. Režim. Jsem slepý jenom. Tady jsem slepý. Šmídu 40, ajajaj. To není dobrý. No, border friction. To bude ještě horší, s tím má půjdem do války brzo. Ale to je v klidu, protože... Silen z těch starých jako... Raz jsme nejsilnější, problém budou tady Jondaři a problém bude i Riboti. To bude velký problém. 100 000 flotila, jasně, proč ne? A tady tyhle si budou taky problém, ale jinak můžeme to. No dobrá, takže vyzkoušíme něco, co jsme ještě nevyzkoušeli a vytvoříme federaci. To jsem ještě nedělal nikdy v téhle hře, že bude sranda. Jo, a ono nás to bude stát influence. What the hell? We can invite them to our federation, this will increase their trust, blah blah blah, each month, it will cost us one influence each month, OK. Dobrá, to nevadí, tak obětujeme influence a... počkej, to byla federace, ne válka. OK, šajt, co jsem to udělal? Co jsem to udělal? Dobrý. Adnorani. Vy nesmíte takhle děsit Adnorani, sakra. Já vyhlásím federaci a vy okamžitě vyhlásíte válku. Ty taky přežili docela jako s klikou.
Ono jak je to na nižší obtížnost, tak podle mě oni mají, ta horda má nastaveno nějakou jakože nižší, menší vzdálenost, do který bude se roztahovat, že jo? Že kdybychom měli vyšší obtížnost, tak bude agresivnější a bude se roztahovat třeba víc, ale že máme, no nižší, máme normál, že jo? Takže že se bude roztahovat jenom třeba, že byla tady byla, pak se roztáhla na tohle sto. Ale kdybychom měli třeba nějakou super hard obtížnost, tak by se roztáhla třeba tohle, nebo by dobývala všechno, dokud ji nezastavíme. Těžko říct. Sun League. Sluneční liga. Naše federace se jmenuje Sluneční liga. Free Yazgavas Battle Clan, co oni se přejmenovali. A ještě nám chtějí dát Migration. The human people should not be prisoners in the human Stellar Republic, and neither should our own people be limited to inhabit our territory. Let us agree to remedy this. OK, tak budeme to lidi přesouvat, což nám určitě tady super ublíží ve všem. Ano, dvě frakce jsou na nule, happiness. Ha! OK. Tady je federace, takže... federace byla založena tehdy a tehdy. Další rotace, další prezident. On se volí prezident. Takže naše lodě, planety, opinion, OK. Fleets. Federační flotila. Ale kecej, to je hustý. To je super tohle. Jen je přesně to, co se to co říkali jídlo asi ani nepotřebujeme, kamaráde, postav tohle. Co? Jo, aha, já jsem to stavil furt tam, já jsem vůl. Special project 250. Gulantans. To jsem ani neviděl, že jsme něco dělali. Jo, to byly, nebyly to ty stromy? Nebo to bylo něco na planetě jsme dělali, nějaký project. To je přesně to, o čem mluvili v tom posledním vývojářském deníčku. A proč překopávají ty planety a ekonomiku, protože když jsme se naposledy podívali na Zemi, když jsme tady potřebovali něco dělat, no už strašně dávno, že? Protože už je tady všechno udělané. A je to takový jakože, a to samý, ale si myslím, že potřebuje překopat ty systémy, protože OK, tak jsme to postavili a už tam nic nemůžu dělat, jako už je to takový, já teďka vlastně musím čekat jenom, až se mi nastřádá influence, ať můžu na někoho zautočit, nebo já nevím, jako co. Je to takové divné. Alpha Centauri, já potřebuju, tohle máme, Opira. Počkej, kde je Opira? Ty jsi tady. Aha, OK. A ty seš? Research concluded. Jsi tady. Dobrá, takže ty udělej tohle. Tak, děkuji. Cože to bylo tohle? Unspent Civic Points. What? Můžeme reformovat vládu. Ty krásu, by byl mega krok. To by se mi celý zhroutilo tady, radši asi ne. Budget. Jsme docela... Oh, shite! My jsme docela těžce v mínusu. Sakra. Nadfanka ne. Se zhoršil. Inferior. Pathetic. Offer trade deal. A nechceš mi dát, že bys mi dal jako energy kredity, já bych ti dal minerály, já bych ti dal třeba 1000 minerálů a ty bys mi za to dal 800 takhle kreditů, co ty na to? Si myslím, že dobrý jako trade, ne? Jo, aha, tohle Civic Slots, OK, tak to se pak musím podívat na to. Biolab, hele, můžeme vylepšovat, budeme moc Fleet Command Limit, to ani jako nepotřebuji, já potřebuji spíš Naval Capacity, no to tady nemáme.
Pile up vylepšíme. Jo, proč ne? I když zrovna society máme na vysokém edict cost, slave resource production, nemáme otroky, habitability, food, wow, 72 tisíc, ty krásu. Tak zvedneme habitability, máme docela jako dost těch planet. Dáme tohle zatím, zvedneme habitability. Tak, počkáme na zprávu od nadfunkanů, jestli nám... Jo, dobrý, díky. To nám vystačí na chvilku, než možná na 3 měsíce, no, než budeme mít, no, na 4 měsíce, než budeme mít influence, abychom si převedli nějaký ty. Tak, a co tady, kde to je tady? Kde se tady... Reform 250, no, to víš, jo, 250. Kde se to tady dělá? To je voice. To nemůžeme. Civics, to je tady, tady nám chybí jeden. Se ale nedělá tady, ne, to se dělá někde, ne, to je ve species zase. Tam se přidávají ty... Máme 4 druhy droidů, z toho jenom ti naši jsou nejlepší. Akorát nevím, jak je vůbec jako poznám od tělen z těch třeba. Jo, oni tam mají dole ty, jo, oni mají dole připsaný ty bonusy, ok. Ale jakože by to mohlo být jako popsaný aspoň, že tyhle mají dost negativní některé věci. Pak máme lidi a neolidi, pak máme keptilany a pak máme, těch máme jenom 6 keptilanů, pak máme 11 sildajanů a 26 isravanarů, těch máme dost. Pop Growth Speed, Tile Society, lidi neradi migrujou, no. Nevadí, kolonie můžou osidlovat isravanaři a sildáni. Tak, no a co ta naše tahle sta, co ta naše teda federace, jak to teda jako nějak funguje? We have found spells that could be used to improve our government, right? Click the dismission. No ale tady se to nedá dělat, ne? To se musí dělat někde jinde. Kde se to dělá? To je ono, ale tady se to... Reformovat možná, ale já na to nemám, že jo, ty? Influence, samozřejmě. Expansion planner... Traditions, jak jsme daleko? 33 měsíců, ok. Claims, factions... Mám nějaký claimy vůbec? Já mám nějaký nemám nějaký claimy, počkej, mám. Current claims, mám claimy, oh! Já mám claimy, hohoho! Já mám claimy na Isravanar! No nekecej! Počkej, no tak to dobijeme. A ještě mám někde claimy, já mám na všechny jeho planety claimy. Dobrá. Necháme tady jednu flotilu. Koho tady necháme? Petrenko tu necháme, ostatní flotily pojedou na Siet. To je dálka, ale. To je dálka! Zrovna Čenga jsem... předtím vzal, že jo. Tak. Vy tam mějte... taky, protože se tam spojíte, tak. Ježíš, zase nám někdo umřel. Aha, admirál Cheng zemřel! Ne, admirále Chengu. Jo, počkej. Zadržte pohřeb, musíme převést 12 000 energy kreditů, nebo spíš 9600 a 14 800 minerálů z Vilkamu. Ano, děkuji vám. A už jsme zase bez influence. Takže admirále Chengu, to je katastrofa. To je katastrofa, potřebuji nového admirála.
Yu Zhenga. Zheng. Przním tady čínský jména. Nějakého mladýho. Co máš? Leader experience gain. To je slušný. Ale tohle ten je sensor range. Sublight speed. Ten má dobrý bonusy. Ship upkeep. To je taky fajn. Ale vezmem tohle z toho. Je drahej teda, ale vezmem ho. Tak. Dobrá. Flotily se přesunujou. Naše... Já tady mám víc transportních těch. Tak admirál Ishii pojede to, pojede na svět a tady se spojí s těmahle a bude dobývat ty planety, to je jednoduchý. Tak vás nechám tady, tak to zrychlíme. Starbase upgrade, výborně. Oh boy. Engineering. Oh, mining network. Není tady power? Máme mining network. Když zbraňový systémy vypadají... To dáme tohle. Vypadají lákavě, ale dáme všechny tyhle ty věci. Dobrá, jak to teda vypadá? Tady nějaká cizí flotila. Jsou nějaký piráti? Piráti. To snad zvládnou, hoši. Isravanar. Tady zbrojí lehce. Jaký máme tady obraný 6400. To je slušný, hele. Tady máme 6400. 5400. A fujej, 5600. To je docela v pohodě. Tak, nová planetka tady. Hele, jasně, postavíme tohle, ale postavíme tady droida našeho, tak děkuji ti pěkně, research concluded, research speed, nice, physics lab, 4, colony development speed, physics lab potřebujeme, máme nejnižší, máme tohle, je zase období ekonomického růstu, řekněme. Jo, a tady máme ještě 7000 flotilu. No tak to je krásný, hele. To tady takhle ponecháme. Ty pojď sem, kdybychom náhodou ještě chtěli sebrat Ival. Sebrat, zabrat. Bordelně. Bordelně. Tak, na zemi se nám... paráda. Komplex může upgradeovat. Tak. Můžeme dostavit nějaký věci na stanicích. Jakožto Anchorage a jakožto... To až tam bude Anchorage. A jakožto zde... Tak, abychom zvedli naval capacities, protože mi nějak klesly z nějakého důvodu, úplně nevím zase proč. Že bychom nešmet předali Ukvalonu konečně teda. Jak jsme na tom teda s těma? Jo. Nad Funkan skončila rivalita, výborně. Jak jsme na tom s těma frakcema? To bychom mohli začít taky lehce řešit. A nějaký, který jsou na vážkách trošku, tady třeba Popular, World League, vědec Jiro Nakagawa, vůdce, volný pohyb, ensuring the freedom of pops allowing all species access to the core worlds, born equal, ty chceš non-violence, spending lives and resources on wars, kamaráde, ale my jsme militaristi, to si ti jako úplně nepodaří, asi mám takový pocit. Ein Directionology, like passive studies stands on native... Se mi do toho úplně nechce moc zasahovat, protože se bojím, že to celý rozese. Víte co. Tak, rivalita skončila, rivalita nad Funkan a pravá horda. Já se jenom bojím, že on mi tady zabere spoustu zemí, který by bylo moje. No. Jinak.
My... Jak to udělat? Oni spolu válčejí, ta horda s těma těma. Víte, jak to udělat? Oni mají jenom 4 planety, z toho 2 teďka dobývají. To by mě zajímalo, jak by to fungovalo. Claim dát na to, což jsou jejich planety ještě nedobitý. A jasný. Jasný, OK. Počkej, kde máme ty flotilky? Tu 16. To přesuneme sem. Zpátky. Tebe pak přesuneme taky tam. A dáme si claimy na Volgun a Siplim. Počkej. Co to je za planetu vůbec? Alpine World. Tady zotročili. To je nadfankanská planeta. A co my můžeme dělat s těmi Asgavazem? Offer tribute, leave federation, break migration. Možná pak v rámci vyhlašování válek je můžeme různě žádat a formovat federační flotily, nebo že jim na ně vyhlásí válku kompakt na Etor a my jim poskytneme nějakou flotilu, že jo, třeba jak to jede na tu plovou rychlost, tak už se to seká ta hra, bomba. Tak. Flotily jsou opraveny. Je fakt teda, že Jenny Hughes má trošku poškozenou tu flotilu. Počkej, nemáme nějaký upgrade mimochodem. Pustíme normální rychlostí ship design. 5 Gauzy Gamy to má, to jsme měli, a 4 rakety to máme, 4 armor máme. Co se děje pro boha? Resource, máme plný minerálů. Hele, co kdybychom zkusili trénovat, tradovat, obchodovat s Jasgavazem? Offer trade deal, my bychom vám nabídli třeba nějaký takhle a vy nám dáte energy kredity. Budeme na vás hodný, dáme vám to takhle, kdybychom mohli víc. Tak, confirm. Děkuji. Takže, to znamená tyhle ty, kde jsou ti? Počkej, tady byla... Jasně. Jo, a ještě mimochodem můžeme s váma třeba research agreement. To nechtějí. Oni nás nechtějí research agreement. A sensor link máme, to je jasný. Dobrá. Nic. Mě jenom zajímá, tady byla přece to? Expediční. Jo, tady jsou. Aha, sakryš. Tak. Jdete, výborně. A tím pádem tady budeme mít hezky. Tady je slušná, taková, no, slušná, taková slušnější flotilka a má tady dobrou základnu. Už kolik to má sílu? 3-9. To je dobré. Pošleme tam obě flotily možná. Nevím, každopádně tyhle ty dvě spojíme, tak. Pojď sem, ty jsi postavil tohle, tak to jsi šikovnej, díky. A na Ešmetu můžeme tohle, takže prve postavíme... Tohle, tak a... Všude budou loděnice. Děkuji vám pěkně. Tak.
A proto máme reduction, už to vidím tady. Reduced o 20% sníženo kvůli federačnímu přispění. Šajt. Země. Oh, tak oni ukončili rivalitu a teď na sebe vyhlásili válku? Hyrkeli a Nadfankan? A jak spolu jako budou válčit, prosím pěkně? Nemají tam nějakou červí díru, která by někam vedla. Tady je červí díra. Ale nevíme, kam vede. A oni tady mají nějakou červí díru? Oni tady mají červí díru a nevíme, kam vede. Je to možný? Je to zajímavý. Dobrá, tady zdá se být, žádná flotilka není. My tak vyhlásíme asi válku Isravanaru zase. Máme na ně klejmy a je tak. Ja, a oni zrovna jdou na Nadfankan. Proč jdou na Nadfankan? Vejďte si kam chcete. Jo, oni... Počkej. Jak to, že Isravanar bojuje s Nadfankan? What the hell, co se tady děje? Jo, oni jsou ve válce s Nadfankanem. Isravanar. A zároveň Nadfankan je z Hyrkeli. OK. Tak to asi nebudete... To asi teďka nebudete rádi, Isravanar. Když vám vyhlásíme válku. Dobijeme klejmy. Tak. A myslím, že mám všechny. Myslím, že jo. Tak, Human Stellar Republic wishes to declare war against Isravana regime. War is using this war goal, tak 25 méně threatu for each concurrent systems. No jasně, my nemusíme mít claimy na to dobití, my můžeme to, ale budeme generovat více threatu, takže to je jako náročnější. Ještě si pak musíme zkusit dát válku bez claimů, to by mě zajímalo, jak to funguje. Já hlasuji ano, v rámci naší federace. A válka teda byla vyhlášena. Isravanar a Liga vyhlásila válku Isravanaru. Výborně. To znamená, že naši flotily vyráží kupředu. Kupředu, hordime. Já nemyslím, že tady má něco. A když už má něco, tak to není nic, co by ohrozilo naše jednotky. Hele, tradice, výborně. Kam jsme, co jsme, kde jsme? Tady jsme, hele, federace. The amount we contribute towards the Federation capacity counts for twice as much. OK, unity increase. Takže teď můžeme těžit z té federace. Tohle co bychom mohli asi dát už konečně, protože ty naše věci se dějí. Ale dáme tohle teďka teda. Ano. Federační flotily zatím nějak neřešíme, takže asi je to zbytečné. A ještě to není ta populace, sakra. Postavte tohle, co je tohle z toho? Commonwealth, jasně, vypršelo. Kolik máme garantia? Jednovolný garantium. Piu, piu, piu. Striking hostile station. A piu, piu, piu. Research concluded. A už jsme zase na maximu. Už jsme zase na maximu, takže nový výzkum. Energy storage, to zrovna nepotřebujeme. Naval capacity, 72 000, tak to bychom dělali hodně dlouho. Klonová armáda. Clone Watts, produces 4 society. Gene modification point.
dáme gene modification point, zmodifikujeme zase trošku naši rasu. postav tohle. Tak, uděláme to, co dělal počítač, seřaďte se a útok. Nebo je rychlý piu piu, nebudeme se tady moc kochat, protože to není úplně čas. Dneska jsem to tak nějak jako docela prokecal. Nic moc jsme neudělali. Tak, výborně, to znamená, ty tam můžeš jet. Mě by jenom zajímalo, kde je ta jejich flotilka teda, nic po ní jsme nepřišli, to je krásný. Tady stavíme, to je krásný a mohli bychom někomu poslat. Takhle to uděláme. Takhle to uděláme zatím, tak ať se nenudíme. Tak, mohli bychom někomu poslat asi ty, ne, nějaký výměnou Jazgavazu, ať je silnější. Máš nějaký, nemáš žádný strategic. Hele, tady máš. Ano, je to dar od lidí, od lidstva, tvé opeřené rase. Takže, bombardujte planetu. Kde je planeta? Tady je planeta, pojďte ji bombardovat. Jo, a vědce potřebuju, sakra, nemám vědce, kde mám vědce? Ten je tady zase někde, jsem ho zapomněl samozřejmě, že jo? Kde mám vědátora? Tady mám vědátora. Bez vědátora. Vědátora bez vědátora. Máme vědátora s vědátorem. Bez... The construction. Science bez... Kde seš? Ty seš tady, co tam děláš? Co tam pro Bůh děláš? Škoda, že se tady nepíše... píšou se tady dny, tak to je asi v pořádku, ale počet systémů taky. A když bychom chtěli jet sem, tak je to delší. Pojďme sem. Tak je to v pořádku. A to je všechno, my máme vědce, to je ten problém totiž. Čtvrtá flotila, vy jste zde. Byste potřebovali upgrade, pánové. Zajďte si na Fujiao. Kde jsme? Tady jsme. Tam asi nebude nějaká extra velká obrana, takže my to... ale jo, je tam velká obrana. Velká, větší. Ale myslím si, že asi není úplně jako důvod čekat. To znamená, vy se vraťte zpět. Tak. Tak a zautočíme tady na tyhle sty. Jeho flotila jede, ale jeho flotila je... No počkejte, to je Hyrkeli, takže ta červí díra jde do Hyrkeli. Hohoho, hohoho, ok. Výborně, to jsme dobili. Dobili, ale brzo dobijeme. Inhibitor je vypnutý, takže můžeme cestovat už jinudy. Ale, o co se tady snažíš? Šestnáctitisícová flotila. Zase táhni, jo? Co tady dělá? To je moje planeta. To je ale parchant. Vidíte to?
Tak jo. To je Parchant. Oh! Mutagan. Jasně. Ah, minus 30 tisíc. Ale musíme, no. Happiness. Happiness je happiness. Tak. To by mě zajímalo, co on tam jako... Jo, my jsme měli... Aha, my jsme s Jazgavazem měli research. OK, proto to než... Ne, ne to. Jasně. Jsem vůl taky. For trade deal, research, jasně, research, tak. A vím, že to není úplně třeba jako pro nás nejlepší, ale myslím, že naše vztahy to velice podpoří, tak. Jasně, to víš, že to akceptujete, ještě byste to neakceptovali. Myslím, že naše flotila tady jako zůstane asi. A co oni mají za síly? Oni nejsou úplně slabí. Prkínka. Jedru je... O jedru má zájem spoustu... A on tu flotilu rozdělil, takže má smolíka, chlapec. Takže má smolíka. Dobrá, to je válka. To je válka. Co tady dělá? Počkej, proč jsi žlutý? Tak, co nám, kdo nám, co nám? Hele, oni nám dají 7000 energy kreditů a my jim 5000 těch, no bereme, jasně, hnedka, díky kámo. Vy jste nejlepší. Peřenci. A tady bojuje nad Funkan s Hirkeli. Já nevím, proč se Hirkeli, oni se tady schovávají, neschovávají se tady parchanti. Oni tady rozdělují. My tady rozdělujou flotily. Tady přišli o flotilu. Nevím, proč to rozdělili teda. Ach jo. Tak, a my teďka, kdybychom... dali status quo, tak získáme, pokud to chápu dobře, tak získáme jedru a získáme Hedus systém. Což je tohle. Ale nezískáme Vistral, nezískáme Quadui a tak dále. Jo, a když se vzdáme, tak obránci získají vlastně všechno. Ou, my když se vzdáme, tak obránci získají i Siet. What? To, oni mají vlastně ty claimy na nás. To bylo dávno, dávno, předávno, já nevím v jakém díle, ale oni měli claimy na nás. Oni si claimovali tady celou tuhle část celou. Ty kráso. No, asi jako neprohrajem, ale... ale na to jsem úplně zapomněl. Oni si schovávají u mě, ty bláho, v systému. Vy si taky dobíte něco. Vy si taky něco dobíte, hele, ale neserte se mi do toho, co mám tady já, jo? Dovolením, děkuji. Tak, tady už utočíme na Pagol, to znamená, generál Ishii vyrazí na Pagol už teďka. A možná... tady... postavíme nějaký útočný droidy. To jsme dobili? Jsme dobili. To bombardujte. To asi ani nemusíte bombardovat, hele, tam je tak málo armád, že... co je tohle? Co to je? Jo, to je Isravanarská flotila. OK. Jsem zvědavý, jestli poletějí teda na naše kámoše ze Zgavazu a... nebo jak. Co se tady děje? Nad Funkan. A je, nad Funkan našel Hirkeli. To bude bitva tady vedle naší flotily.
Hoši, jestli mi škrábnete ten lak na bitevních lodích, tak vás normálně seřežu všechny. Už jdou do boje. My jsme takovým... Ty krásu, oni mají ty lasery, ne? Ty jejich bitevní lodě. A jsou tady. No jasně, oni jsou plní laserů jenom. A nadfankan je rozsekal. Total. Tady pěj mi, tady kolečko hrajou, nebo co? Hirkeli to úplně nevychytal. A navíc útočil... On neutočil celou tou flotilou, kterou tady měl. On měl ještě 3000 v záloze. Ach jo, ten počítač dost jako... Hej! Říkal jsem, jestli... Nadfankane. Neštvi mě. Jako... Hele, co kdybychom šli dobývat ještě tohle mimochodem, takhle. Taky jako tak nějak. Tady jsou, co tady jsou, piráti, nebo co tam je? Ne, Sravanar, nějaká základna. A kde jsou? Jaj, oni tady dělají, ne, počkej, oni tady dělají to. Tady není nic, že jsme to nedobili, ne, my jsme kolem toho jenom tak jako projeli. OK, hele, tyjo, já bych to hrál ještě dál, asi hodiny a hodiny, ale na to není čas, takže já vám pro dnešek moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho Let's Play z Apokalyps, samozřejmě, že utočí na Pagol, ty šmejde jeden. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.